Ahoj, jsem Maki a vítám se zase dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A zrovna jsem Venda s Joe Realm Nase. Cože? Máme tady Escape a máme tady školku. Tohle je prosím náš učitel, který nás hlídá ve školce. Myslím si, že u nás není zrovna obvyklé mít ve školce učitele, většinou tam je učitelka, většinou vždycky asi učitelka. Chlapa jsem ještě nikdy nepotkala, jako normálně. Tady je fakt ošklivej, každý oko má jiný, což je zajímavý, když každý má velikost jinak, ale hlavně ta zelená radioaktivní nudle u toho nosu je fakt nechutná, ještě ten peroknírek. Takže bych se ani nedivila, kdyby to dělal jako s láskou tu práci. Víte, jak to myslím. A Vena už je tady u stolku a chce si kreslit? Já jsem si chtěl sednout, ale to nejde. Ono to, pravda, nejde to. Oni mi nechtějí dovolit si sednout, Maki, máme právo sedět. Ježiši. Máme tady obrázky, které očividně tady ve školce jako někdo nakreslil, což je moc, jako jsou hezký, takový fakt jako dětský. A my se tady budeme pomáhat. Jo, musíme si pomáhat, abychom utekli právě ze školky, takže čau. To mi Menda jako zatajil, rozhodně si to zahrajte s někým, protože rozhodně tyhle ty obličky jsou skvělý, já ti to držím, běž. No, dobře, já tomu týpkovi za tebou jsem to zase pustil. Čiště, chudák. Jo no, tak pojď. Jdu, ne že mi to pustíš, jo, jinak s tebou už nic takového nehraju. Sakra, dobrý, no tak dobře, no a co tady tohleto, ježišmarja. Ok, já musím jít tudy, holka jo, spadla, chudák. Ještě mi to budeš držet, krása. Ano. A jak já se podržím, měl se červený tlačítko. A já zelený. A ty zelený, jo, jsme tady. Je to vcelku dost lidí, ale přijde mi, kdyby byli blbci. Dobrý, můžeš. Blbci a oni to prostě pouštějí, očividně na schvál. Jo, vypadá to na to. Nechtějí dostat jakoby dál, nebo tak. Jo, já jdu tady tím směrem, jo, ano. Já ti to pak budu držet, protože oni jsou úplně mimo. Já tak. Radši přesně tak, radši mi to drž, protože ta holka by to asi pustila, no jasný, že jo. To je nějaký týpek běhá úplně extrémně rychle, což trošku nechápu, jako co to sakra jako je. Já jí to pustím taky, sorry Vendo, to bylo na svaltý holce. Super, no a jak se mám dostat já nahoru zas? Ty jsi dostala až tam dozadu? Jo, já jsem dole úplně. Jaha, tak jdu umřít, sorry. Ne, počkej, ne, ne. To jenom jsem umřela. Dobře, zase nějaká ta holka to pustila. To je prostě sproti, pinda jedna. Jo, extrémní. Tak, dobrý. Tak, ty běž. Ne, že mi to ta holka nebo ten kluk nebo kdo tam stojí, ty jako pustí. Tak a pojď, hezky na zelenou. Musíme se zbavit té zrzavý holky, ta je fakt škaredá. No nejlépe všech se musíme zbavit, to vždycky je totální porod. Tak, dobrý a pokračujeme dál. Skvělý, krása, týko, už ne, už tady hezky mízíme, někdo musí držet červený. Červený držím. Dobře. Tak běž, Maki, já ti to budu držet, to bude nejdůležší. Tak. Ty zelená a žlutá. Krása, co je první? Dobrý. Červená. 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 Modrá. Modrá. Zelená a potom je žlutá. Jo, ježiš, vidím, nej. Tak, dobrý. Krása, krása, krása. Ježiš má, co bude tohle? Ježiš, dobře, tak vyskoč tudy. Vyskoč nahoru, pak je modrá. Jo, teď je modrá. Tudy, již má až takhle, ok, žlutá, to už tady normálně přejdu. To už někdo drží a zelená. A zelenou, ježiš, teď to budu dělat pro tebe. Červená. Kůrně. Ok. Ještě, počkej, no, dobrý. Dobře, teď je modrá. Ježiš, my tady tak skáčíme spolu s tím klukem. Žlutá. Žlutá. Ježišmarja. A zelená. Krása. Je porod. To je hezký. Ale líbí se mi tahleta oliheň, kdo jí kreslil. Ježiš, tohle taky cool. Je, teďka bych si mu ani zahrála twistera. No nic, jdem dál. Dobře. Modrá. Jdeš ty? Dobře, dobře, tak já jdu. Pak je červená. Dobře, žlutá rovnou, zelená. A zelená, takhle. Krása. Tak, modrá, už to vidím. Jo, počkej, já tam jdu taky. Červená. Okej. Okay. Pojďte. Žlutá. Dobře, to je tady. A zelená. A tak, pojďte nahoru. Zelená. Jo, tady to rovnou, tak mačkej dál. Jaj, počkej, dobře, tak já jdu mačkat, dobře. Modrá. Modrá. Proč ten týpek tyho nejde, já ho nechápu. Ano, tak taky pomáhá. Ale pomáhá blbě, určitě. Ale prd, vždy ti pomáhá, vidíš, šlo mi to rychlejš, my máme teďka. Modrá. Dobře. Ale pomáhá ti, jo, červená. Jdeme. Žlutá. Žlutá. Tak, a zelená. A zelená.
No, víte, zvládli jsme to normálně i ve třech. Žmace, tohle. Co teďka? Jo, já jdu modrej. Dobře, já budu červená. Tak, okej. Okay. Hop, přes vaše hlavy. Dobrý, teď jsem já ve prostřed. Klasická maky, dobře. Jo. Neumí se trefit na hlavu. A vždyť, nevím, já jsem viděla, že jsem byla na tý. Klasický Venda, neumí se trefit na hlavu. Ne, ne. Dobře, no, tak musíte někdo zpátky. Někdo umřít. Jsem. Hop, vidíš, krása. Hop. Tak, pojď. Dobrý. Tak, máš na vaše hlavy. Máš dvojitou platformu. Dvojitou placku, chci asi říct, ne? Přesně tak. Tady potřebuju někdo na moji hlavu. Přesně tak, modrá. Okej, okay, již má, tak já nevím, já jdu s tebou. No jasný, držím červenou, on bude držet žlutou. Ježišmada. Ježiš. Jo, to je časově to bylo. Ty vogo, tam má nějaká bomba, až mi to začala svědět ruka. No, kudy teď? Vůbec, no tak jdeme blbě, takže kudy? A teďka si říkám, že mám vyplý zvuky v Proboxu, ale to jako nevadí. Když tady nejde nikudy. Aha, tudy, aha, musíš, aha. Je, Vendo, z tebe poslouchat. Jak? Že někam... Jira, táta, nebo táta, ani táta ne, ten týpek. Zapínám si zvuky, já to slyším. A kde, já ho tady nemám. Já nevím, já tam mám a on... Já, on se mi tady zaseknul. Ahoj. Jo, pojď. Nem si tě, vidíte tady na něj, že ty jsi ale hezký, on se zaseknul. Dobře. Jako zvuky až tak neslyším, ale to nevadí, něco tam je. Jo, hej, mi potřebujeme klíč. No, on ho měl, jo, totiž on ho ukrad. Aha, tak ho čapni. Každý nemá právě svůj vlastní, my máme dohromady, víš? Aaaa, ah, boom. Tak jdem. Z tohle, tak já jdu dolů, jo? Dobře. Je, yeah. Tak červenou můžeš zkusit. Červenou, to je tamhle. Dobře, teďko žlutá. Dobře. Teďko budou zelený. Dobře. Vůbec nevím, proč jsou tady jako dvě cesty, jo? Já taky nevím. A pak je tady žlutá znova. Dobře, mačkám. To je bordel, teď je modrá. Modrou ti drží. Dobře, a jo, teďko jdu nahoru, takže já teďko vám můžu držet cestu nějakou. Růžovou. Ale... to je hustý, ale nechápu, proč tam jste měli jako dvě cesty udělaný, jo? Teda, jestli jste si toho všimli, vůbec tam prostě dvě nevím cesty. Hele, Vendo, projdi to, my tady budeme hezky stát. Dobře, aby se neřeklo. To je pohodový, ne? Ty tam teďka budeš kmitat jako Fredka. Sakra, tak pojďte červená. Ježíš má, to bude. To modrá bude, tak pojďte. Skvělý. Zase červená, Vendo mi to celku trvá, jako jo, nebudu kecat. Tak já čekám, než vy zase přeskáčete, že jo? A jo, tak ono ti to i trvá, než jako by tam dojdeš, víš, jako to myslím. Že no, jasně, je strašně no, naprat, že to má strašně daleko. Dobrý, no. Dobrý, a co je, teďko tady? Máme krásný posezení, nevím, budeme muset, jo, zase skočit. Tak jo, červená. Tak jdem. Ne, tak ne, no, tak já držím zelenou. Zelená. Držím zelenou. Dobře, a co ta červená tady? Červenou, no to je sem dál. Ha, tak já jdu dál. Já jdu taky a pak to podržíme. Nebo... Dobrý. Ne, podržíme mu to, chudák. A já že, ups. On by tady jako uvíznul a než by mu sem někdo došel, tak by to asi hodně dlouho trvalo. A to teda. Že jsme byli na konci. Ježiš. Ježiš, to... zase robot. Proč je zase robotický, bože? A proč na ní házíme vajíčka? Asi tak, no, já to totálně nechápu, jako... Jsme teda na dětském hřišti, asi tý školky možná, a házíme vajíčka. Nikdy jsem a my to máme ve dvou. Po nikom nehodila vajíčko. To je pravda. Takže, jakože, očividně nevím, co se stalo s tím klukem. Hele, máme trofej. Ten kluk tady není, protože my to můžeme dát jen ve dvou, my jsme tam oba dva si na to stoupili a on ne, že jo? Jo, to je pravda, chudá. Ježiš. Stává se. Hele, máme tady... Čekala bych, že se za něj můžeme přelíknout, bohužel ne. No proč má vidět pupek? No to je divný. Hele, my jsme tady jako nejrychlejší na serveru. A to jsme byli v celku jako pomalý, nechci kecat. To teda. Jako zasekli jsme se tam hned na začátku. O, dobrý, děkuji, spí to tam vidět, že jo, se tam vidět naše jména. Budete to mít teda v popisku videa, zahrajte si to, protože to bylo celkem jako zajímavý. Bohužel to nebyla celou dobu zvuk, ale to nevadí. My se uvidíme v dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.